naprosto neúplatný. Že to je typ politika, který s bázně přesedím přijal tuto funkci jako službu, opravdu jako službu, jako něco, co dnes už si pouze vysmíváme, co se vytrácí z naší společnosti, kde vidíme jenom dravost a obohacování a korupci. Skoro si nedovedu představit toho poctivého Vojtu, který dnes sedí v parlamentu nebo v senátu. Asi by brzo skončil sám, protože metody, které dnes panují, mu byly nahoru vzdálené. A tak i za to děkuji, že jsme měli takové lidi, kteří mohli dávat příklad i ostatním. Kež by nám jich Pán Bůh přidával do toho politického prostoru i do našich životů. A tak, abych nebyl dlouhý, vzpomínejme na ně. Oni už tady nejsou a to, co měli vykonat, vykonali. S Boží pomocí každý dostal jiná charismata a dary a nenechali si je pro sebe, ale nezištně obdarovávali druhé. V rodině, v širším společenství i ve společenství politického prostoru. Na nás je, abychom pokračovali v tom nejlepším, co oni zasévali. Oni už svůj díl práce vykonali tak, jak jim určil Hospodin sám. Na nás je, abychom vzpomínali a zachovávali je ve svém srdci a nezapomněli. Víc snad nemůžeme už ani učit. Pánu Bohu buď poděkováno za oba vzácné bratry.